Tome, pojďme si tak trošku popovídat o motorkářích, co na to říkáš. Ty máš rád motorky, že? Jasně. No ale já si myslím, že asi není motorkář jako motorkář. Určitě ne, někteří jezdí velmi hezky, opatrně, klidně, ano. Jiní jsou dárci orgánů, někteří dávají přednost drahým nablízkaným strojům, jiní dávají přednost užitečným strojům. Někteří mají nejraději zaoceánské stroje, někdo má rád českou značku. A co si myslíš, do jaké kategorie spadá náš následující host? To je těžko říct. To se ho musíme zeptat samotného, protože těžko určit náš host, kterým je Petr Kenny Burian. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Který je motorkář taky. Tělem i duší. Tělem i duší, výborně. Zároveň samozřejmě spravuje motorky, respektive lakuje motorky. Renovujeme staré motorky Javi Čezeta. A Javi a Čezety. Jenom tyhle dvě. Víceméně specializujeme se jen na toto. Ano. A vy jste kdysi velmi tady byl u nás. Asi před dvěma lety. Dva roky, no, se Zlatým prasetem. Přesně tak. A tenkrát jste nám, možná divákům, kteří neví, co je to Zlaté prase, co jste nám to tenkrát vlastně představil. Představte si skuter Čezeta, takový ten lidový vozítko, kde holky mohly sedět dlouhou sukní bokem, tak ten jsme postavili celý do zlato-bíla, vystavili jsme to na náměstí, bylo z toho velký halo a vlastně stalo se to takovou mou cestou, že prostě zlatý motorky mě dělají tak nějak asi dobře, protože teď jsou vás zase za tou motorkou, jo? A ani to nebylo nějak plánovaný. Zavolal mi kamarád, že má motocykl Java ČZ 175, který je miliontý československý vyrobený motocykl. Aha. Říkám, no a co je na tom tak zvláštního? Říká, no je celý zlatý a komu jiný mu dá zlatou než tobě? Říkám, a to už bylo z výroby takhle zlatý? To už bylo z výroby. 6.6.1958 sjel vlastně miliontý motocykl v závodě ve Strakonicích. Oni to použili jako propagandu samozřejmě, protože ten motocykl, jak si dal z linky, tak ihned mířil na 11. sjezd KSČ, kde byl velký transparent. Zdravíme 11. sjezd KSČ miliontým motocyklem. Byl na tom Vavřínově věnec zlatý s číslem 1 milion. No, tento motocykl potom putoval vlastně do výstavy Expo 58 a po výstavách po celé Evropě a nakonec byl prodán v Praze v Libni jako normální běžný motocykl. Uh-huh. A s tímto motocyklem jsem vlastně za vámi zase dneska přišel. No. Chtěla jsem se zeptat, co všechno jste na takovém motocyklu rekonstruuje, nebo co zrovna na tomhle konkrétním motocyklu jste rekonstruoval? Na tomto konkrétně byl dochovaný tak nějak pěkně, že většinou jsou dnešní javy, co se vytáhnou ze stodol, jsou vytažený a jsou nadšený štětkolízou, jo, nebo válečkem, jo, všechno je tam za pomocí domácích kutilů, vypínače, blikátka, jo, blinkry, všechno. Naštěstí tenhle ten byl jenom v uvozovkách jenom bouraný na čumák, že měl trošku podlomený řízení, ale naštěstí byl dochovaný v původním laku. Jo, v rámci nehody byl přední blatník, přední maska prostě pryč, ale zbytek motorky byl v původním stavu, což je to nejcennější kor na tomto miliontým kousku. Takže jsem dostal zadání, aby motorka vypadala asi jako 10 let používaná. Takže celý rozebrat, každý šroubek na té motorce, aby byla taková honosná, udělali soudruzi chromovaný. Aha. Takže jsem dostal vídeňský vápno, úžasná záležitost. A každý šroubeček jsem ručně čistil. Neskutečně zábava na jedno odpoledne. Celá motorka se kompletně vyčistila. Skládala se z těch původních dílů anebo z dílů z té doby používaných. Třeba tam byly neoriginální stupačky, tak jsme z jiného motocyklu z 50. let prostě použili ten model stupaček, který se tam používali. Jasně. A vlastně takhle jsme to zkompletovali zpátky do původního stavu, který je naprosto shodný, jako by byla z fabriky. Není tam nic neoriginálního, není tam jediná replika, pouze je nalakovaný přední blatník, přední maska z důvodu, že tam prostě nebyly. Jo, a jenom to lakování nám zabralo zhruba měsíc těchto tří dílů, protože ono vymyslet zlatou barvu, kterou vyvinuli před 55 rokama na jeden motocykl. No, to jsme si pěkně lámali hlavu, no. A myslím si, že to sedí. No a takže vy dokážete zrenovovat motorku tak, aby vypadala před, že je 10 let používaná a dokážete taky udělat motorku, která vypadá, že teď si jela z linky? Dovedeme udělat motorku, která vypadá, že teďkom si jela z linky a dovedeme udělat motorku, která vypadá jako v dnešních dnech si jela z linky. A to je takový smutný trend, že dneska každý. Je to dobře a špatně. Jo. Dneska každý ty Javi Čezety si jde to strašně nahoru, každý rok vzniká spousta klubů, lidem se to líbí, mají takový to krásný nostalgický, že přijde zákazník a říká,
já tu motorku mám po dědečkovi a hrozně rád bych chtěl. To je nejhezčí práce, co člověk může dělat, protože tomu zákazníku děláte neskutečnou radost. Uh-huh. Jo? Hmm. A pak on přijde a řekne, já bych chtěl všechno lesklý, všechno nádherný, vyleštěný motor do zrcadla. A tak to nikdy nebylo. A člověk si musí vybrat, buď to chce veterána s určitou historickou hodnotou, ve stavu takový, jaký býval, anebo, tomu říkám, brutální moderní leštěnka, když se odspičí, je to nádherný, všechno, ale není to ono. Jo? A bohužel těch motorek je na starozu pořád dost, pořád je jich víc, a naštěstí už lidi si uvědomují, že víc chrom, víc veterán neznamená. Aha. Mm. No a my se snažíme propagovat tu cestu, že nabízíme pololesklý lakování, že ta motorka je nádherně nalakovaná, pečlivě připravená, vyvařená, spasovaná, všechno, ale neleskne se tak, jak dnešní auto, když vyjede z linky. Hmm. Že to je zase taky ten pololesk, díky tomu se neodráží reálný obraz, ta motorka dostane tvary všechny, zvětší se opticky a je to nádherný. Jo? A to málo, která lakovna motorky vlastně nabízí tuto variantu tak, jak to bylo. Aha. Všichni to lakují tak, jak to je dnes, jak je to moderní, ale nikdo se neohlídne, prostě je to kouzlo, ta historie je v tom, že se to má dělat tak, jak se to dělalo. Samozřejmě děláme moderníma barvama, které jsou o 1000% jinde než ty jinde. Ale zase to bychom dneska nemohli dělat, protože by nám to zakázali. Takže naše cesta je takový kompromis. A jak přijde zákazník, řekne, chceme původní stav, chceme dobový stav, chceme úplně brutální leštěnku, dovedeme dělat cokoliv. Samozřejmě ten původní stav, ještě se vrátím, znamená o tom, ta motorka na to musí být, že se vytáhne z té stodoly a už je na ní vidět, jako jestli půjde do původního stavu nebo ne. Protože když je tam potom blatník o 10 let novější, v masce jsou vyvrtané díry na blinkry, tak už ta motorka do toho původního stavu, jak jsme udělali tu miliontou, nepůjde. Hmm. Jo? Ale když už se to povede, tak je velká škoda ten motocykl zničit renovací. Je rozdíl mezi lidmi nebo mezi skupinou lidí, která prožívá třeba zrovna tady ty javy čezety, o kterých mluvíte, a třeba mezi skupinou lidí, která prožívá třeba Harleje? Já nevím, já se v motorkách vůbec nevyznám a mě by to zajímalo, jakoby... Rozdíly tam jsou, ale všichni milujou jednu legendu. Mm-hmm. Jo? Ty Harleje jsou pro ty Harleisty modla, prostě velký V-motor, prostě nádhera. Jo. A zase ty český jsou pro nás modla, jak jsem řekl, tatínek to mýval, dědeček to mýval, jezdit s tou stejnou nádrží mezi nohama, jak měl dědeček. A prostě tak je tam to kouzlo, jak to prdí, jak to voní, jo. Prostě přejede 5 pionýrů po silnici, tam pomalu není vidět modro, jak je tam modro, jo. To jsme jezdívali na motosrazi a já blbec jsem vždycky jezdíval poslední, abych viděl celou tu kolonu, jenže tam bylo 150 jav. No já jsem dojel nafetovaný toho oleje, to bylo strašný. No. Ale co chci říct, prostě rozdíly tam jsou. Rozdíly je tam ceně těch hraček, co si ti pánové kupují. Přece ten Harley stojí několik set tisíc, ale pozor, i java, určitý typy jav stojí taky několik set tisíc, pokud se bavíme o předválečných modelech správně postavených. Jo. Ale myslím si, že spojuje jedna věc, to je ta láska k těm prostě starým, krásným věcem, hlavně to ta legenda. Je to ta značka prostě. Není ze stího, když prostě člověk jde na burzu a tam prostě borci mají čepice Tatra, čepice Škoda. A mi se to strašně líbí, protože český národ mě přijde takové, který není moc pyšný na to, co má, na to, co bylo. Ale tyhle ty lidi jsou prostě, oni tím žijou. Samozřejmě určitá skupina, pak jsou lidi, co to mají jenom rádi. Ale já se snažím zaplout do té skupiny lidí, co tím žijou, kteří prostě jsou pyšní na to, co tady bylo, co jsme dovedli vymyslet my, jo, a co fungovalo tehdy, funguje i teď. Hmm. No a máte hodně práce, máte hodně zákazníků, kteří za vámi přijdou a řeknou pomoct? Kdybych teďkom zastavil objednávání, tak vím, že do března se nezastavím každý den. Hmm. Což je to, co jsem si vždycky přál, protože vlastně jsme začali před 5 rokama v garáži, jakoby. Když jsem se vrátil z Ameriky, tak jsem řekl, a jdu podnikat. Jo, a vůbec nevěděl, co to obnáší, jako třeba, no, nebudu to rozebírat. A před třema rokama jsme se přestěhovali do Brna, tam jsem měl halu, měli jsme ruční mytí a auta, tak nějak jsme se všechno snažili. A teďkom je to prostě to, co jsem si vždycky přál. Mám dílnu, pronájmu, mám lidi okolo sebe, kteří jsou báječní, kteří mě pomůžou, dodají díly, všechno. Uh-huh. A mám tam ty motorky krásný a stačí tam jenom otevřít ty dveře a já každý ráno těším, prostě jo, řeknu si, tohle musím. Ale pak si řeknu, tohle můžu, tohle můžu, tohle můžu. Prostě
možnost dělat na těch motorkách, které jsou třeba v muzeu za výlohou nebo za provazem, tak já se s nima hraju. Jasně. A to je ta největší radost, že prostě moje práce je můj koníček. Vy jste říkal, že jste byl v Americe, že jste potom přijel zpátky sem a tady jste se vrhl do podnikání, ale přece jenom asi, jak to popisujete, nebo jak to z vás sála, ta láska k těm motocyklům, to už muselo probíhat někdy asi daleko dřív, ne? No já jsem byl blázen do letadel, už od malá, prostě, když jsem byl takhle malý, ať se to nezdá. A prostě chtěl jsem prostě piloťák na plachťáka do Brna, do Medlánek, jsem chodil umývat větroně, abych se jednou na večer mohl svést. No a naši z toho byli trošku jako ne, nebo jako jo, ne. A pak kamarád měl pioníra doma. No tak to už bylo jasný, že jo. Tak na nějakých 14 letech jsem si vyprosil pioníra. No hned jsem ho načal štětkou, jo, tátovi jsem v garáži vlastně vzal lak na dřevo, aby se to lesklo, protože tím sprayem, nebo tou štětkou to nebylo ono, dala se tam lepka, na přilbu jsem si dal lepku, no a jezdil jsem, pokud mě strašil jsem tam lidi, že jo, já jsem byl 2 minuty slyšet, pak jsem teprve byl vidět, no a tam to začalo, no. Takže jste vyměnil letadlo za pioníra. Lásku k letadlu jsem vyměnil za lásku k motocyklům a tak nějak pořád jsem se furt viděl prostě mezi těma Harleyama, mezi těma velkýma motorkama a dělám, co dělám, vždycky mě ten osud zavane k těm československým motocyklům, tak jsem tak nějak spokojeně rezignoval, že tak jo, proč ne? Když jsme se bavili o tom miliontém motocyklu, tak ten je někde k vidění? Miliontý motocykl plánujeme vystavovat příští rok po různých akcích a výstavách, jakože, protože ten motocykl si to zaslouží, letos slaví 55 let od výroby, příští rok to bude 56 let. A zatím ho máme schovaný, protože jeho doba teprve čeká a naším cílem je kompletně zdokumentovat historii tohoto motocyklu. A ještě doplním, že vlastně majitel motocyklu, pan Mirek Toušek z Kolína, vlastně on se zabývá výrobou originálního servisního nářadí. Uh-huh. Vlastně to, co se používalo na správný půlení motoru, že to není sekera až šrobovák, ale že to jsou prostě správný přípravky, tak tyhle ty věci on vyrábí, i náhradní díly. A právě to můj dobrý kamarád a jsou strašně rád, že mi tu důvěru svěřil na tomto motocyklu. Prostě on mě fakt zavolal, říká, nevíš o někom, kdo by to udělal? Prostě nenapadlo, jo. A zatím ten motocykl vlastně bude uschovaný u něj a snažíme se kompletně, hlavně on, protože moje práce je tak nějak částečně u konce, že to je restaurace. Ano. Restaurování, že to vlastně motocykl zůstal v původním stavu. A jeho úkol teďkom je kompletně dopátrat historii celého motocyklu. Uh-huh. Víme, že vlastně motocykl prošel 7 majitelama, a z toho 4 nebo 5 až v posledních letech, kdy už motocykl nebyl používán v provozu, ale byl brán jako veterán. A vím, že poslední majitel se snažil ten motocykl prodat technickému muzeu, to nějak nevyšlo, tak to prostě dal na aukro a tam to pan Toušek ze společnosti Etovar.cz koupil. Mm-hmm. A teďkom, říkám, řešíme tu historii, podařilo se nám zehnat barevný video, kdy to sjíždí z výrobní linky z roku 58. Mm. Je to němý film, ale je to barevný video z roku 58. Jo. A je to naprosto úžasný, máme dobové fotografie, jak to paní v modro-bílých puntíkatých šatech polívá šampaňským. Máme tu stejnou fotku z jiného úhlu, zase v černobílém fotoaparátu. Podařilo se nám zehnat fotku prvního majitele, jak na tom jezdí někde v letě u chaty. Jo? Takže začím až ve chvíli, kdy bude kompletně domapovaná historie, co ten motocykl dělal za tu dobu, co nevíme, tak v tu chvíli nabídnu technickému muzeu, aby tam měl své čestné místo. Vím, že jste říkal, že máte samozřejmě práci až nad hlavu a že nevíte, kam skočit. Ale přesto, pokud se na nás nějaký divák, který opravdu miluje motocykly a třeba nějakého takového miláčka má taky doma v garáži, může se obrátit třeba někam na nějaké vaše stránky, pokud máte? Máme webovky motokeniny.cz, psáno s 2 N, a taky Facebook motokeny.cz. Mm-hmm. Tam nás vlastně najde, na Facebooku už máme asi kolem 500 fotek, protože manželka říká, že stejně ví, že já jí být nevěrný nemůžu, protože když přijdu večer, ideálně v noci z práce, tak ji budím a ukazuji na telefonu, hele, tohle se vlakoval, jo. Takže ona ví, že prostě když přijdu v noci z práce, tak prostě fakt tam fakt nekecám a jsem večer v práci. No a na tom Facebooku máme asi 500-600 fotek, mm-hmm. prostě na stránkách to tolik není, protože tam je trošku složitější pro mě přidávání fotek, tam spíš přidávám ty hlavní akce, které se účastním, jako je výstava veteránů Classic Show v Brně, Motor Techny, byli jsme letos na výstavě Motocykl v Praze na Bohemia Custom Show, tak tam ze všeho z těch akcí jsou fotky, samozřejmě máme na stránkách
kompletně popsaný postup, jak motorka, jak ji přijmeme, jak se o ní pečuje, že se tryská, klempíř, blablabla, až je to hezký, krásný a předaný. No. Je, to bychom si krásně povídali dlouho a dlouho, ale bohužel nás tlačí čas. My se s vámi musíme rozloučit, ale myslím, že se určitě nevidíme naposled, že zase s nějakým svým miláčkem a objevem zrenovovaným přijdete. Pro dnešek se mějte krásně, no a nashledanou. Děkuji za pozvání a příště bez zlatýho motocyklu už dovezu nějaký normální. Díky moc krát. Nashledanou. No a s vámi, milí diváci, z motoristického okénka odfrčíme úplně do jiných sfér, pojedeme za kulturou.